Co bychom měli jít, ne? Ne. No co kdyby sem někdo přišel, špatně by si to vyložil, pak by se to doneslo vaší přítelkyni Janě, no? Co? Ne. A kde je psáno, že my dva spolu tady teď nemůžeme mít třeba hodinu zpěvu? Prosím. Prosím. Děkuju. Jak pak je dnes u nás doma? Tam stále hučí yes. Hučí. Vrchovinou ve těch oběvá. Hej, zpěvka s Věrou o hor zazněla. Na světě len a prosem o něj se mě zpěvá. A vrchovina, podkarpatská Rus. Hej, tam si žije, popije podkarpatský Rus. Hej! Šlohla jsem ti v rekvizitárně Bambitku, ten novej rekvizitář v tom má ještě chaos. Nevidíte nikde? Kdo jako? No hlavně ta pitomá Adéla. Já neznám větší hereckou mrchu. Hele, už umím první sloku. Hej! Co tady děláte? My dva? My nic? Ježíš, nevykládejte si to špatně, ano. My jsme chtěli být připraveni na zítřejší natáčení a no tak jsme si tady něco zkoušeli s mistrem Lojzou Delonem. S jakým mistrem? No tady s mistrem... Co tady děláte vy dva, co? To není pracovní schůzka, my jsme tady čistě soukromě. Co to meleš? Ale nechejte si to pro sebe, ale o nás dvou ani muk, jo? V tom případě vám přeji pěkný večer. Zbláznil ses? Sežrala to! Ta rozkecá po celé televizi, že spolu chodíme. No je to lepší, než kdyby řekla, že se připravu na casting. Produkce by mi to znemožnila, já chci zářit v podkarpatském muzikálu. Ale já ti kašlu na ten tvůj pitomej muzikál, zajímá tě vůbec, jak to vysvětlím Alanovi? Tak mu třeba řekni, že jsi mi tady o půlnoci pomáhala s daňovým přiznáním. Zásadně nelžu. Tak to si v té vaší dvojici jediná. Ale honí si na mladých herečkách mindrák, protože je umělecky v hajzlu. Má teď složité období. Přestal kvůli mě pít. Jdu za ním, bojí se samoty. Ne, v noci zásadě rozhovory neposkytují, ano, prosím pěkně, marně žádáte, marně pronásledujete, ano, člověk neví, aby se před těma novinářema schoval, jestli máte zájem, tady kolega vám jistě interview poskytne, ano, ne, Janinko, ne, toto ne, do odvolání odvolávám všechny tiskové konference. Jdu na panáka! Promiňte, já jsem tady hledala temný koutek na vyvolání filmu. Nashledanou. Takový šrumec tady nebyl ani, když se točil Silvestr. Co to mělo znamenat? Oni byli v krabici od dortu. No, když netrpíš klaustrofobii, tak je to docela hezké místečko na rande. A mě říkal, že jde krmit racky. Teď o půlnoci. No já nechci být naivní, vím, že nepracuju v tibetském klášteře. Přihořívá. S novinářkou v krabici? Ale má přece prvorepublikovou úroveň. Znáš ho vůbec? Hele, klid, třeba tady měl rande s úplně někým jiným. Ani benzínky nemají kondomy. Koupil jsem ti zatím v TikTok. Tomu říkáš připravený pelíšek? Cucej, ať máš blahý dech, ty strašidýlko. Jedu do non-stop teska. Kluci, fix, ta bedna byl můj nejhorší režisérský nápad. Jsem štvanec svého libida. Můžu věřit lidem ve svém okolí? No mě jo. Proč jsem tak starosvětsky důvěřivá? Bereš mi tu otázku z huby. Ale za to můžou všechny ty večerníčky. Víš, jak mi říkali na Gimplu? Spravedlivá Sněhurka. A já jsem v tom viděla životní poslání. Prát až do smrti všem trpaslíkům slipy. Promiň, musím sebou hodit, v 5 ráno mi jede vlak do Bratislavy, ale kdyby si teď řekla, že nechceš být sama, že potřebuješ někoho, kdo by ti rozmlouval ten tvůj blbej vztah, tak kašlu na celý muzikál. Ale prosím tě, do smrti by si to vyčítal. V té beranici ti to sekne. Vypadáš jak Fred Astaire ze Salaše. Já si ten problém vyřeším sama. Hlavně nebuď Sněhurka. Zkus zlou královnu. Tak jo, zastavím se v zelenině pro pár otrávených jablíček.
proč ti největší pitomci mají ty nejlepší holky? A my takový fajn kluci a... Škoda slov. No tak teď už tady doufám bude klid, pak všichni už tu totiž byli. O čem to mluvíte? A všichni ještě asi ne. Už jednou jsem vám řekla, že na tom scénáři nezměním ani slovo. Kdo vlastně jste? Zastupuji zájmy pana Čubrdy. Čubrdy? Ano, toho budoucího senátora. A proč se s tím obtěžujete? Pan Čubrda se totiž velice nápadně podobá jedné záporné postavě ve vašem seriálu. Myslíte toho mafiána Žitného? Uděláte z něho kladného hrdinu. To nejde, diváci ho znají jako největšího bídáka. Hrdinu s příkladnými vlastnostmi, rozumíte? Hele, dejte mi pokoj. Je to první a zároveň poslední výzva. Moje pracovní doba skončila. Teď chci soukromně relaxovat. Přísně soukromně. Mám je! Vzal jsem raději 3 balení. Ale snad si věřím.